Tak tohle je iPhone 10 Max. Nejvýkonnější, největší a zároveň i nejdražší iPhone, jaký si aktuálně můžete koupit. Než se pustím do samotného hodnocení, je důležitý zmínit jednu zásadní informaci. Letošní S-ková řada opět přichází ve dvou provedeních, které od sebe odlišuje pouze úhlopříčka displeje. Oba tak mají stejný procesor, fotoaparát i design a totožnou zobrazovací technologii. V podstatě jediným důvodem, proč chtít 10S Max a ne 10S, je právě displej. Jeho úhlopříčka činí 6,5 palce a zabírá drtivou část čelní plochy. Z pohledu rozlišení vás neohromí extrémní hustotou pixelů jako jeho konkurenti, nicméně v praxi to vůbec ničemu nevadí. Díky použitému Super AMOLED panelu se můžete spolehnout na bezchybné podání černé a zároveň i dostatečně živé barvy. Velice slušná je i úroveň maximálního jasu, která si hravě poradí například s přímým sluncem. Naprosto bez výhrad lze hovořit o zobrazovacích úhlech či věrnosti barevného podání, o které se stará technologie True Tone. Opomenout nelze ani podporu Dolby Vision a HDR10. Zobrazovací schopnosti panelu nejvíce vyniknou při sledování videí, které při vhodně zvoleném formátu vypadají naprosto úžasně. Upřímně se nebojím prohlásit, že displej iPhone 10S Max patří mezi absolutní špičku. S úhlopříčkou displeje se pochopitelně pojí i proporce celého zařízení. Při pohledu na propagační fotografie to tak možná nevypadá, ale 10S Max je vážně obří. Ve své podstatě je stejně velký jako ostatní pluskové modely. Rozdíl vůči menšímu sourozenci je opravdu značný a je třeba s tím taky počítat. Pokud tedy mezi vaše hlavní kritéria patří kompaktnost, na Max rovnou zapomeňte a raději sáhněte po iPhone 10S. Nejenže nabídne také dostatečně velkou zobrazovací plochu, ale především ho v pohodě dostanete do kapsy u každých kalhot. Na druhou stranu je tu ale ještě jedna věc, kterou musím zmínit. iPhone 10S Max doslova vybízí k vyšší produktivitě. Práce na větším displeji je zkrátka pohodlnější. Z hlediska konstrukce jde o stejný designový jazyk, jaký nastolil loňský iPhone 10. Přední i zadní stranu telefonu kryje odolné krycí sklo, které plynule přechází do ocelového rámečku. Celkové vzezření působí nesmírně elegantním dojmem a ani po roce nestratilo nic ze své atraktivity. Maniakální smysl pro detail je cítit z každého milimetru a hledat tu jakékoliv chyby je pouhou ztrátou času. Signifikantním prvkem všech nových iPhoneů je technologie Face ID. Doteď mě nepřestává fascinovat, kolik technologií se Apple podařilo vměstnat do tak malého prostoru. Touch ID je sice v některých momentech rychlejší a praktičtější, ale věřte mi, že jakmile si jednou na Face ID zvyknete, na čtečku otisků si už nikdy nevzpomenete. V případě 10S Max je navíc i o něco rychlejší a subjektivně mi přijde, že se zlepšila celková spolehlivost. OK, teď ale ke skutečným novinkám, kvůli kterým stojí za to o 10S Max přemýšlet. Začnu tím, co není na první pohled vidět, ale dle mého názoru si zaslouží největší pozornost. Všechny letošní iPhony pohání z brusu nový chipset Apple A12 Bionic, který dopuje 4GB operační paměť. Čistý výpočetní výkon se až tak moc nezvýšil, ovšem daleko větší posun se odehrál v jeho grafické části, která je o 50% výkonnější. Tou největší změnou je ale nakonec unikátní engine, který je využíván pro strojové učení. To znamená, že iPhone dokáže predikovat různé situace a na základě získaných dat se učit nové vzorce. Doslova impozantně pak působí schopnost provádět až 5 bilionů operací za vteřinu. Apple navíc zpřístupnil tuto platformu i vývojářům třetích stran. Ti ji pak mohou integrovat do svých aplikací. Při běžném používání rozdíl mezi iPhone 10 a 10S příliš nepoznáte. Skutečný potenciál hardwareu se totiž naplno projeví až v momentě, kdy se začne objevovat software využívající strojové učení. Výkon všech letošních iPhoneů je natolik šílený, že neexistuje jediná aplikace, která by odhalila jeho limity. No ale teď konečně k fotoaparátu. 10S má stejnou duální optiku jako jeho předchůdce. Stejné zůstalo i rozlišení 12 megapixelů a světelnost objektivů. Hlavní rozdíl se ale ukrývá samotném snímači, který je o 30% větší a dokáže tak zpracovat podstatně více dopadajícího světla. Senzor navíc přímo spolupracuje s procesorem A12 a systémem, kterému Apple říká Smart HDR. HDR-ko uměl už iPhone 10, ale v případě 10S je jeho efekt daleko více zřetelný. Celé to funguje tak, že iPhone zaznamená sérii snímků s odlišnou expozicí. Z každého pak vybere ty nejdůležitější rysy, které následně použije pro vytvoření finálního snímku. Ještě než stisknete spoušť, iPhone si už předtím pořídí desítky fotek, které na pozadí analyzuje umělá inteligence. iPhone 10S Max fotí skvěle za téměř všech světelných podmínek. Vypíchnout si zaslouží především večerní kompozice, které mají stále dostatek detailů a digitální šum se objevuje pouze sporadicky. Teď ale k něčemu, co mi až takovou radost neudělalo.
Během testování jsem totiž narazil na to, že v některých případech dochází k umělému vyhlazování. Typicky šlo o portréty osob, které vypadaly jako když je člověk prožené filtrem na Instagramu. Stejný trik používají i ostatní výrobci, nicméně většinou tento efekt můžete v aplikaci vypnout. Evidentně to má na svědomí umělá inteligence, která se v dobré víře snaží fotku vylepšit. Ovšem v praxi to vzbuzuje naprosto opačný dojem. No a když už jsem nakousnul portréty, tak nesmím zapomenout další novou funkci. Nově totiž můžete v portrétovém režimu dodatečně upravovat efekt hloubky ostrosti po pořízení snímku. Přestože je znát posun ve zpracování, tak stále nejde o dokonalou záležitost. Chybování při detekci kompozice je na denním pořádku a někdy je to zkrátka jako sázka do loterie. Buď to vyjde, nebo ne. Co se týče videa, tak zde panuje naprosto stejná situace. Klipy můžete zaznamenávat až ve 4K s kadencí 60 snímků za vteřinu. Největší dojem na mě udělalo to, jak si iPhone 10s poradil s videem při nízkém osvětlení. Když automatice trochu pomůžete a vnutíte ji nižší ISO, neuvěříte, že takhle může točit mobilní telefon. Za tohle vážně klobouk dolů. Pak je tu pochopitelně ještě čelní kamerka, která je stejná jako u iPhone 10. Upřímně moc nechápu, jak tahle softwarová magie funguje, ale jedno vím naprosto jistě. Jestli to byl Apple, kdo poslal k zemi kompakty, tak právě nyní začal kopat hrb levným zrcadlovkám. Ještě tu ale jsou další drobná vylepšení, která si zaslouží pozornost. První z nich je výdrž. iPhone 10s Max má větší akumulátor než 10s a logicky se tak obejde delší dobu bez nutnosti nabíjení. V praxi to je ale stále jednodenní smartfon. Když ale trochu sledíte z vašich nároků a zapnete úsporný režim, nabíječku budete hledat jednou za dva dny. Jelikož se tu celou dobu bavíme o telefonu, jehož cena se může vyšplat nad hranice 40 tisíc, tak tu pochopitelně nesmí chybět ani podpora pro bezdrátové nabíjení. Pak je tu ještě dvojice reproduktorů, které hrají čistě i dostatečně nahlas a ku podivu nezní ani plechově. Zapomenout nemůžu ani na podporu dvou SIM karet, respektive eSIM a voděodolnou konstrukci splňující standardy IP68. iPhone 10s je výkladní skříní Apple a potažmo i celého odvětví s mobilní elektronikou. Pokud ale máte iPhone 10, tak hledání důvodů k upgradeu nebude vůbec jednoduché. Jediným skutečně pádným argumentem se může stát displej iPhone 10s Max. O poznání jednodušší to mají majitelé starších modelů, kteří si výrazně polepší ve všech ohledech. Abych to ale celé ukončil. Jestli si pořídíte iPhone 10s Max, můžete se spolehnout, že dostanete kvalitně zpracovaný smartphone se skvěle odladěným systémem, brilantním fotoaparátem a tím nejlepším dostupným hardwarem. Dostanete zkrátka ten nejlepší iPhone, jaký kdy Apple vyrobil.